Takže čau čau, omlouvám se za takový horší hlas. Teďka jsem si před nějakým časem objednal z AliExpressu pár figurek, dvě celkově, nebo tři, teďka nevím, z anime a vyzkoušíme, jestli přišly, co přišlo a jak to vypadá. Dokonce to přeložili na českých poštách do českého. Takže to rozděláme. Uvidíme, co tam z toho bude. Tak. Vypadá to, že přišly dvě. A tohle nevypadá zle teda. Takže tady máme z Demon Huntera, to vypadá docela hezky, přiblížíme trošku, není to vůbec zlý. Máme tady k tomu stojánek, koukneme na to, to by mělo být takhle. A to nějak nesedí. Jo, oni se musí asi roztáhnout od sebe, protože jinak to nebude sedět. Takže jsem k tomu rozsvítil, protože na to pořádně nebylo vidět. Takhle je stojánek. Takhle vypadá vlastně Nezuko. Není to vůbec špatné. Teďka teda zkusím ještě jednou tam dát ty nohy. Tam jdou nějak hůř, ale to je asi, by to drželo, takže takhle jedna noha a druhá noha, tak. No a Nezuko na stojánku. Samozřejmě není to originál, takže je to z Číny, ale stálo mě to asi 200 korun. To není špatný. Tak, to je teda první. Dáme ji takhle tady. Takže tady. Tady by měla být druhá teda. A tam cítím něco divného, takže uvidíme. Tak ne. Tak. A tady by měla být Asuna ze SAO. Měl by to být i jako držák na mobil. Takže. Tak, já tady mám jeden starý mobil, na ten hlavní natáčím, takže kouknem. Jinak, no. Tohle to je trochu horší než ta Nezuko, ale i tak není to úplně špatný, ale je to 3D tisk, bych řekl. No. Tady by se měla dávat takhle. Koukneme tak. No, takhle by se měl dávat telefon. Asi jo. Měl jsem teda ještě jednu, ale tu mi zrušili. Ale ještě, když to takhle přišlo, docela i rychle, tak zkusím ještě objednat další. Jen tak pro tu srandu. Takže koho by zajímalo se podívat na další figurky, zkusím objednat z AliExpressu. No jak říkám, tady ta Asuna, ta je taková nic moc. Tady nohy, když se kouknete, vypadá to všelijak. Ta tvář pořádně ani nepoznáte Asunu teda. Ale Nezuko na druhou stránku vypadá hezky, ty vlasy jsou docela slušný.
Není to úplně extra, ale docela fajn. Plášť taky. Nohy i detaily docela. Pantofle tady. Takže docela fajn. Docela hezké, takže ještě jedno takhle zblízka. Ukážeme na kameru. Tak, ještě ukážeme teda obě na jednu na kameru. No, stále dohromady asi tak, stále dohromady asi 400, ani ne. Všechny tři to bylo 550, něco mi vrátili z toho, že tu třetí asi neposlal nebo co, ale jinak dobrý. Spokojenost. Je teď ten měsíc objednám další nějaký. Koho by to zajímalo, ať se ozve, budu rád za like, za odběr. Budeme se na tomhle kanálu věnovat všemu kolem anime. Takhle figurky taky. Možná nějaká hra, teďka jsem hrál jednu anime hru, takže bych se možná ní natočil. Krátký video jenom, jak vypadá. Ale samozřejmě nejvíc anime her jsou typu gacha, což znamená vlastně, že musíš hodně zaplatit, abys něco měl, ale tak to prostě je. Tady ten jediný vlásek, koukám, ten by byl hezčí zozadu. Ukáž, nejde? Ne. To bych zlomil. Nevadí, necháme ho dopředu. Tak, takže díky. A kdybyste mě chtěli hodně podpořit, tak tento kanál nasdílejte. Zatím se mějte. Čau, čau.